Dobrý den, děti. Ahoj, zdravím vás. Dneska bych vám chtěl povyprávět příběh. Příběh o jednom indiánském chlapci. Byl to malý kluk, asi takových pět, pět let. A už jste někdy viděli indiána, opravdického indiána? Ne, já, já jsem taky neviděl Indiana. Viděl jsem jenom na obrázku. Neviděl jsem ho nikdy do doopravdy živého. Ale to nevadí. Ten příběh se mi velice líbil a rád vám ho převyprávím. V jedné vesnici indiánské žil kluk indiánský, který se jmenoval Velký hluk. To je zvláštní jméno, že jo? Velký hluk. Ono totiž indiáni často dávali jména podle toho, jak kdo se choval. Někdo byl třeba silný bík, někdo se jmenoval rychlý šíp, někdo třeba pomalá želva, ale ten náš klučina se jmenoval Velký hluk. Proč? On totiž byl docela hlučný. Měl neuvěřitelnou spoustu energie, pořád něco... Dělal něco, někde běhal, poskakoval, mluvil. No, zkrátka, byl to takový neposeda. Ale měl taky ještě jednu špatnou takovou stránku, takovou vlastnost. Když totiž často si hrál s dětmi ostatními a nebylo to jenom ojedinělé, často vyprovokoval nějakou hádku. Nebo někomu ublížil, nebo e, něco ukradl, nebo někoho zbil a vyprovokoval nějakou rváčku. A v tom byl fakt jako velice dobrý. V tom špatném slova smyslu. Jednou si děti hráli za stany ve vesnici a strhl se tam křík. To ještě nebylo tak nic strašného, takový povyk, ale za chvíli bylo slyšet vykřiky zápasu a děti se mezi sebou mleli a prali. Jedna skupina proti druhé skupině. Až tam museli přijít dospělí a vyřešit to, protože to už nešlo dál. Děti by si fakt ublížily. A zjišťovalo se, kdo za to může, co se vlastně stalo. A zjistilo se, že velký hluk to celé vyprovokoval pomlouval druhé děti a dělal si z nich legraci a nakonec se za druzi na něho zlobili. No prostě mohl za to on. A všechno to pozoroval dědeček. Dědeček od velkého luku. A mu to nebylo jedno. Bylo mu líto, že ten jeho vnuk se takhle chová. A tak jednoho dne mu říká, Velký hluku, pojď, půjdeme se projít a děláme si takovou malou procházku a povypravím ti příběh. No, příběh, to známe, to, to má rád skoro každý. Dospělí, děti, příběhy prostě milujeme. A Velký hluk taky měl rád příběhy a říká, jo dědo, jdeme a ještě do lesa, no super. A ono totiž příběhy od dědečka byly vždycky takové zajímavé, dobrodružné. Dědeček uměl výborně vyprávět příběhy. A tak šli spolu, dědeček spolu s tím svým vnukem, a dědeček mu říká: Dneska ti budu vyprávět příběh o dvou vlcích. Oh, o vlcích. Oh, velký hluk se zaradoval, to bude určitě napínavé. Víš, byli dva vlci. No, těch vlků žilo víc, ale jenom o dvou typů vyprávím. V jedné smečce byli dva vlci a každý byl úplně jiný. Jeden byl zlý a druhý hodný. Ono totiž i vlci mají své povahy. Někteří dokážou být opravdu protivní a zákeřní a zlí, a někteří vlci dokážou být ohleduplní a. V té smečce, v tom stádu se chovají velice zodpovědně a hezky. Dědeček říká: Vlci jsou skoro jak my lidé. Oni taky žijí ve smečkách, my žijeme taky v jedné vesnici. Vlci eh, loví eh, organizovaně, my taky lovíme organizovaně. Vlci se umí postarat jeden o druhého, my také. Vlci mají rodiny svoje, kde vychovávají vlčata. My taky vychováváme děti. Mm, velký hluk to poslouchal, jo, dědeček má pravdu. V té přírodě se dá zjistit tolik věcí. A dědeček říká: No, a ti vlci mají právě taky ty povahy. Někteří jsou zlí a ten jeden vlk byl zákerný. Když třeba něco ulovili, chtěl si vybrat vždycky to nejlepší a druhé nechtěl ke kořisti pustit. Nebo když bylo venku škaredé počasí a měli se schovat do nějaké jeskyně, tak si vybral to nejsušší, nejlepší místo, na druhé vrčel a nechtěl je tam vůbec pustit. Byl prostě takový sobec. A ten druhý vlk, ten hodný, ten se choval úplně jinak. Ten hodný vlk, když viděl, že třeba nějak v té smečce je některý vlk nemocný nebo zraněný, třeba na lovu se zranil, tak mu pomáhal, nosil mu třeba nějaké jídlo z kořistí nebo když se cestovali, stěhovali někam jinam, tak šel s ním vzadu, když ten nemocný vlk už nemohl, síly mu nestačily, tak šel trpělivě s ním a chránil ho, kdyby se mu náhodou něco mohlo stát byl to takový, takový hodný, zodpovědný vlk. Velký hluk poslouchal a říkal, co teď bude dál? Dědeček říká, víš, a každý z nás má v sobě takové dva vlky. Jednoho hodného a druhého zlého. I já mám v sobě dva vlky, i ty, milý vnuku, máš v sobě dva vlky. jak jako? Jak to funguje? Víš, říká dědeček, jeden vlk ti říká, abys byl abys byl zlý, abys byl sobecký, abys myslel jenom na sebe. A druhý vlk ti zase říká, pomáhej druhým, buď na ně hodnější, usměj se. A ti dva vlci mezi sebou pořád bojují. Neustále se perou v tobě, vevnitř. A kdo vyhraje? Říká ten vnuk Velký hluk. No, dědeček říká, víš, vyhraje ten, kterého budeš krmit. Ten, kterému budeš nosit jídlo, ten bude vyhrávat. Bude silnější a statnější. Velký hluk přemýšlel a pochopil, co mu tím dědeček chce říct. Vždyť já taky umím být někdy hodný, dobrý, pomáhat rodičům, kamarádům a někdy umím být pěkně ošklivý. A dědeček říká, víš, zkus to třeba takhle. Když večer budeš usínat, tak popřemýšlej, chvilku zavři oči a, a teď přemýšlej, co jsi za ten den prožil, co se stalo. Co si udělal dobře, co špatně, jestli jsi byl, jestli jsi byl hodně s tím zlým vlkem nebo s tím hodným vlkem, kterého máš v sobě. Popřemešli nad tím a zkus udělat něco pro to, abys v sobě živil toho hodného vlka. A opravdu ten dědečkov vnuk Velký hluk to tak vyzkoušel. A nejednou, vícekrát. A já bych chtěl, aby my jsme taky v sobě živili toho hodného vlka. Pán Bůh nám dal takovou, pán Bůh nám dal svobodu. Pán Bůh nám dal možnost rozhodnout se, kterého velka si vybereme a kterého budeme živit. A pán Bůh si přeje, aby jsme v sobě živili toho hodného. A nejen, my, nejen děti, ale my dospělí, všichni. Takže to je mým přáním. Aby jsme toto zvládali. Každý den si můžeme večer třeba zaspomínat, co jsme udělali dobře, co špatně. A víte, jak to dopadlo s tím velkým hlukem? Za nějaký čas dostal novou přezdívku. Indiáni totiž podle svého chování si ty jména můžou i změnit časem. A on se jmenoval, to vám, to vám řeknu až někdy jindy, zase v nějakém jiném příběhu. Takže mějte se krásně a živte v sobě jenom to dobré ty hodné vlky. Ahoj!